Magic Box uvádí Leningrad. Posílají ženský? Doručovatel ze štábu padl. To máte. Ani si to nepřečtete? Už jsem to slyšel. Rozhodně neustupujte. Za ústup vám hrozí potrava. Kdyby místo toho strašení radši poslali nějaký posily. Roto, ke mně! Skloň se! Vykni štíbe. Dolů! Pašou! Pašo. Tyhle? Tyhle si můžeš strčit víš kam. Já tu potřebuju vojáky, a ne profesory a studentíky. Poručíku, to je rozkaz. Převezměte rotu a veďte ji do útoku, rozumíte? Co si to dovoluješ na mě řvát, ty krávo? Já mám taky rozkaz. Poručit. A nemyslete, že ho nesplním. Zajděte se!
zbláznila jsi se? Nech mě! Ustoupili jsme až k samému Leningradu! Za naši vlast! Za Stalina! Přestaň! Za Leningrad! No tak uklidni se! Vždyť víš, že tam nesmíš! Enttäuscht, Leb. Ich bin sehr enttäuscht. Sie haben versprochen, Leningrad im Juli einzunehmen, dann im August und dann im September. Aber die Stadt ist völlig umzingelt, mein Führer. Aber nicht eingenommen. Ich verlagere die Angriffsspitze auf Moskau. Von Bock bekommt die 1. und die 6. Panzerdivision. Aber das sind meine Divisionen. Köppners Gruppe, Reinhards Armeekorps, die 36. motorisierte Division und Mannsteins Panzer. Heute Morgen habe ich Ziegelmeier zum stellvertretenden Oberinspektor der Armee benannt. Zuvor war er Direktor des Münchner Ernährungsinstituts, mein Führer. Braucht unser Körper Brennstoff? Damit das Herz, die Lungen und auch die anderen Organe arbeiten können. Unser Körper ist wie jeder andere Motor, meine Herren. Und in der Physiologie wird dieser Brennstoff in Kalorien berechnet. Die Mindestmenge, die unser Organismus braucht, um weiterleben zu können, beträgt 2000 Kalorien pro Tag. Leb, hören Sie zu. Erraten Sie, wer an Ihrer Stelle Leningrad zerstören wird? Nach unserem neuesten Erkenntnisstand beträgt die Lebensmittelration in Leningrad nicht mehr als 300 Gramm Brot pro Tag. Das sind nur 500 Kalorien. Wollen? Němci! Vykopávají zákopy! Zastavili jsme je! Zastavili! 300 Gramm Brot. Frühstück. Mittagessen. Abendbrot. Eine sehr gesunde Diät. Wann werden Sie aussterben? Wenn es unserer Armee gelingt, die Blockade aufrechtzuerhalten. Wie sind die Fristen? 3 Monate Maximum. Bis Januar 42 werden 2 Millionen Menschen verhungern. Das sind 2/3 der Leningrader Bevölkerung, mein Führer. Leningrad is blocked by German troops in all directions. Point. Food supplies are all but completely cut off. Point. Only one very narrow corridor, across Lake Ladoga, is still open and controlled by Russian troops. The situation becomes more precarious by the day. Some food is getting through to the city by the Ladoga waterway, but it is minuscule and fails to meet the needs of the population. Can you hear me? Next paragraph. Hospitals are beginning to report. In addition to the constant artillery shelling and aerial bombardment, cruel October storms begin to hit Lake Ladoga. Only 1 in 20 barges carrying relief supplies to Leningrad makes it through to safety. Period. End of the day. Thank you.
Can you live without him for 5 minutes? Who? Mr. Parker will show. Oh, him. I'm not waiting for him. Apart from the Pulitzer Prize, what is so great about you, Mr. Parker? Wow. Redder than the Soviet flag? Wait till you see it unfurled. High heels. Would you prefer me in those god-awful ugly boots I have for Leningrad? Mm-hmm. Cannot believe we're finally going after 3 months of those endlessly phony Moscow press releases. Well, actually, Kate, it's one reporter, one country. England is sending Finley in, and the Times outranks your Telegraph. I'm sorry, Kate. I'm not going? There wasn't anything I could do. But you know how long I've waited for this chance to get to the front, Phil. Yes, but if this thing happens, it will only be for a day. We'll go in at dawn, we'll get out at dusk. There'll be nothing to see, I promise you. Look, there's your pal Chigasov, the one you keep knee-deep in booze and cigarettes. If you tell him to put me on the report on this, he will. Go on, Phil, tell him and it'll be done. Kate, I want you to be safe. If it was up to me, I'd send you somewhere far away from here. What? Like Australia or wherever. That's what this is? Oh, Katie. How rude of me. I seem to have abandoned my dancing partner. Kate. See you in Leningrad, Phil. Pozor, pozor. Hovoří Leningrad. Sovětská informační kancelář. V průběhu noci vedla naše vojska boj s nepřítelem na celé frontě. Zadání. Zabezpečit zase pořádek. Nechceme tu fronty, fňukaly a panikáře. A nechoďte cizincům na oči. Je vám to jasný? Ano, soudru. No tak běžte. Provedli jsme inventuru všech zásob. Ve městě zbývá mouky na 7 dní, krup na 8 a tuku tak na 14. Co cukr? Moment. Cukru je na 3 dny. And because we've been graced with 5, oh, forgive me, 6 foreign journalists, it's been decided to split everyone into 6 groups. 1 foreigner per group, and each with a designated area. Why split us up? Fair question. I cannot possibly afford to lose the entire foreign press corps in one incident. Can I, Mr. Finley? I'm going with the anti-aircraft unit and then on to Lake Ladoga. The very best assignments before they're even announced. How odd. Why don't you join me? Perhaps you'd like to write my piece for me as well. Rozejděte se, rychle, chleba dneska nebude. Ne, chleba nebude. Tak jděte pryč. Jděte pryč. Jděte pryč. Takže kvůli jedné cizince uspořádali tenhle cirkus. A lidi, aby se pro chleba táhli, Bůh ví kam. Bach. Rychle. Pozor. Oběž. Oběžte. Dělej. Co je tam? Rozeženě. Oběžte, dělej. Where are you? Over here. Time to go.
Weiter! Bist ein guter Pilot. Denk ans Ritterkreuz. Ist das wahr, dass Hitler eine geheime Direktive herausgab? Der Plan ist, nur Leningrad nicht länger zu erobern, sondern es dem Erdboden gleichzumachen? Ja, weil die Russen so stur sind. Und ich dachte immer, die Russen sind die Barbaren. Ja. German reconnaissance probe, but we threw them back. You can take pictures, 10 minutes. Then we move on. Pozor, pozor, hovoří Leningrad. Štáb místní protivzdušné obrany vyhlašuje akutní letecký poplach. Pozor všem, letecký poplach. Schovejte se! Letecký poplach. Pospěšte si, lidi, schovat! A trophy. I'll hang it on the office wall. You are not put off, not disgusted. Well, I worked at the crime scene for 2 years. Dead bodies at the morgue almost every day. Every day? I see. Wernick is from Leningrad. What did you write about before the war? Exhibitions, mainly. Art department. Chlape, tebe nebaví život? A co mám dělat, Skotě? Co s tím mám dělat? Rychle, mase, tak běž! Dělej, otoč toho koně! Are you all right, Wernick? Dcera se zblázní. Věrníků! Pojďte! Rychle! Rychle! Pojďte! Honem! No tak rychle, dělejte! Honem, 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 honem! Pospěšte si! Faster, please! Kam jedete? Hledat novináře, kat, aby je spral. Byl na ně nálet, hlavně tu cizinku. Světchovová! Budeš tu držet stráž. Kdyby volali ze Smolného, řekneš, že celá posádka je v terénu a pátrá. Rozkaz. Tak běž už. Ano. Jedeme! Haló? 2044. No ano, 2044. Haló, Smolný? Autobus s anglickou novinářkou se zatím nevrátil. Where is she? Where was the bombing? V
There is a bomb in Lower Leningrad, Parker. You knew that when we added Miss Davis to our list. Sorry. Naložili jsme jí a ona mluví nějakou hatmatilkou, tak jsme si řekli, že... They found you. Omlčenko, ty mrzáku, proč ti to tak trvá? Čas kvapí! Kate! I'm here, Kate. Get out of my way. Good here. Parker! No one else survives the bombing. Manir! Recognize it. This is yours. Parker, listen to me. Listen to me. Go to the airplane. Come. Go! You have papers? Got it. No papers. Tady jasný? Tak dělej, vstávej. Co tady s tebou budu dělat? Klid. Nehybej se. Musím zastavit krvácí. Pozor, pozor. Hovoří sovětská informační kancelář. Na různých úsecích západní fronty podnikli Němci řadu tvrdých útoků na naše pozice. Fašistické vojsko... Nástup! ...o 50 tisíc lidí... Pozor! ...a zraněných a přes 250 tisíc v zajetí. Přes přístavy v Osinovci a Kokorevu přišlo za poslední měsíc z velké země přes 9850 tun potravin. A jenom mouky přitom město spotřebuje asi 1100 tun denně. Při normách 400 gramů pro dělníky a 200 pro ostatní. Tak jak dlouho můžeme vydržet? Pokud nesnížíme... Uvědomíš normy, si, co tu povídáš? Kam bychom ty normy ještě měli k sakru snižovat? Ty asi chceš, aby mi to vypukla revoluce. 9 dní. 9? Takže 9 dní. Rota do auta! Rychleji, rychleji! Rychleji! Nazdar. No tak, honem, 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 nastupte!
Sorry. I didn't mean to wake you. Are you all right? I have dystrophy, like everyone these days. I'll help you. You shouldn't move. Svitkova asked to look after you while she's away. I'm Yura Kresko. I live upstairs. Volejte. Nejspíš je v šoku. Chtěla jsem ji vzít do nemocnice, ale bála jsem se, že by mi tam exla. Tak volejte, volejte! No, dobře, zavolám. Takže ty jsi tu Angličanku našla. Živou. Osobně jsem komisaři Čigasovovi podal zprávu, že tam zemřela. Zemřela? Osobně. Takže jsem viděl na vlastní oči tělo a identifikoval jsem je. A nespletl jsem se, a to není všechno. Komisař to volal do Kremlu, na jejich velvyslanectví, a ti ještě Bůh ví kam, nejspíš do Anglie. To mám teď všechno odvolat? Co chcete dělat? Máme ji zabít? October 6th. All electricity was cut off. A je to ona? Kdo? Ptám se tě, jestli je to ona. Prověřila jsi doklady? Žádný nemá, ztratila. Tak co mi tu vnucuješ nějakou ženskou bez dokladu, co? October 14th. The water pipes burst. Odevzdej zbraň. Dej na stůl okamžitě! Kde je teď? Slyšíš, já se tě ptám. Kde je? The phone they cut off on September 8th. Sedí tam dole. V sejtkáře. Tak jdeme. Utekla. Nesu za to plnou zodpovědnost. Poslyš. Zahráváš si s ohněm. Najdi ji. Vozdvíženská Anastasia Andreevna herself, the biggest star of the Leningrad operetta. It's my mom who's accompanying her, and Svitkova's mother is her housemaid here. But Svitkova is ashamed of her mother for being a servant. As soon as she heard the police took women, she joined, just to get away from here. These are old Svitkova's sports awards. She won them while at university before she became a cop. She set the city record in skiing twice. It's she who taught me English. Take a look. Temporary refugee identification. The real deal. Got it at the station. Stole it. Never done this before. Now you can eat. I'll take it to Yura. No. Yura will have his own food. Eat. Cost me my life savings. Thank you.
Phil. Finley. This is your pilot, Wing Commander Bowman. He'll fly you to London. Sir. When you see her parents, tell them... Tell them that their daughter was a hell of a reporter. Mom's ready, please. Gonzalez Caterina Garcievna? You are a Spanish communist who escaped the bloody hands of Franco's fascist regime. I am? We don't have British political immigrants here, but quite a few Spanish, barely speak Russian like you. Please, memorize this. You were on vacations here. Then the war and bombing and everything you got is gone. Why must I pretend? You will. Unless you want to be shot on the spot by the first patrol you meet. Never leave the house without this. Who knows? You may even end up getting coupons. Coupons? Food coupons. For bread. I'll give you some. Look, you're being extremely kind and I appreciate it very much, but... I shan't be staying here that long. I'll be going back to Moscow. They must be looking for me by now. You think I need you here? There you go. 3 days' worth. And believe me, no one is looking for you. No one. You died. It's in everybody's reports. And there is no way these reports can be changed. Look, you don't understand. I work for a daily newspaper, and I must file daily reports to London. I can't stay here a week or a month or a year. Look around you. Do you see little Europe? Do you see half our city can't even get out of bed? Stay for a week. Try to survive just one day. Hovoří Leningrad. Vysíláme nařízení státní komise pro potravinové dodávky města Leningradu o snížení přídělů chleba. Státní zaměstnanci, dospělí a děti 150 gramů na den. Oddílům první linii a bojovým jednotkám. Kdo řekl to o Němcích? Rychle, rozešejte! Nálet k zemi! Na zem! Na zemi! Rozejděte se. To je časovaná puma. Za chvíli vybuchne. Podívejte se na to, lidi! Podívejte se, co je na tom napsáno. Je to cukr. Určitě je to cukr. Povídám, že je to cukr. Němci nám schodili cukr. Vlastní vojáci nás moří hlady. Takový bomby neexistují. Zpátky! Zpamatujte se, lidi!
proč by nám sem mě přiházeli cukr? Házíte! Všechny to zabije! Všechny! Tak. Ukradli mi líčidla. Anastasio Andrejevno. Já to vím. Já to vím. Něco na tom smaží. A trtěnky jedí. Přesně ji. Je už snědli. Ty jsi režisér. Tak mi řekni, proč nás odsud neodvezou? Byl jsem na výboru. Jsme jediné fungující divadlo ve městě. Asi nás potřebují jako symbol. Symbol? Aha. Čeho? No tak já odjedu sama. A odezdám se generálovi. A nebo napíšu Ždanovovi. Nebo samotnému Stalinovi. Symbol? Symbolu. Podívejte. Dokonce k nám jezdí Španělé. Jako by se nic nedělo. Zaměstnejte ji jako kulisačku a dejte jí lístky. If we must burn something, Yuri and I decided to start with the Germans. You know, he is a certified genius. That's what they wrote in Leningrad Pravda. A treasure is found in Gribojedov district. Yes? That's my Yuri. If it weren't for the war, he would be a chess master at 12 years old. Nechtěl jít s lístkama pro jídlo. Ležel celý den na gauči, ještě že mě máma Niny vzala sebou do fronty. Já si jídlo vyzvedla. Hello. I'm Kate. Hello. I'm Sima. Yuri is a genius, of course, but he's very weak. I am strong. I used to go to ballet school. Ballet school? Sima, come here. Tohle máš na zítra do večera. A tohle máš na dnešek. Tohle je pro Juru na zítřek. Slyšíš? Tohle má Jura na dnešek. Tak jdi. Vrať se sem. Dej mi to. Tohle je taky pro tebe. Tohle odnes Jurovi. Mami, spletla ses. Dala jsi mi moc. Udělej, co jsem ti řekla. Thank you.
Come sit down. Here, here. Swollen. I drink water all the time. Mother is right. I'm letting everyone down. You must never, ever say such a thing about yourself again. You'll recover, Yura. You'll be a chess champion. Hey. Something odd about your chessboard. Are you missing a man? No. Perhaps there's an extra one. Chocolate. Real chocolate. Go ahead. Eat it. You'll be all right, Yura. I promise you'll be all right. Where have you been? I've got to get back to the barracks. Up at Sonia's. Mm. Saw her children. Here. Our Soviet vodka. I saved it from before the siege. Drink. It's a must. Bottoms up. And what is there to celebrate? It's your birthday today. Oh. No, my birthday's in July. Check your refugee ID. When I filled it out, I made up the date. And today I noticed. A birthday. Time for gifts. What have you done? I'm not telling. You have to look. Reporter, then write. Happy birthday. We're using up all the kerosene and candles. A holiday is a holiday. Now, tell me about men. Men? Mm-hmm. They have two arms and two legs. Make that three. I mean, being with them. Loving, kissing, physical mechanics. Physical mechanics? Love is not funny. It is when I do it. Recognize it? Show me how to make the guy drool. Mr. Parker. Oh, Mr. Parker. I think he must have had about 1,000 women. In the bed? He just seemed to know how to do... how to touch you so the electricity just runs through your body. How to hold you. How to caress you. And then, how to undress you, slowly, slowly. And then? And then, you just stop thinking. You realize that there is no shame. You can do anything with him. Your bodies belong to you both at once.
And nobody needs to tell you a thing. You've known it all along. You just need to take it in. It's yours. He's yours. Do you know that you're not going to see him again? Ever. You're not getting out of here. No one is getting out of here. Neither of us. This blockade will never end. Mr. Parker! Please forgive us. We went for a walk. We weren't expecting you so soon. I took an earlier train. I'm Priscilla Davis, Kate's stepmother. Very nice to meet you. This is Kate's father. Grivitsky, Alexei Valerianovich. Yes, the famous Russian White Guard general. We don't have to hide it anymore, since Katya is no longer with us. Kate's mother, she died before the revolution, very young, in Switzerland, where Kate was born and spent her early years. When Alexei's army was defeated by the Bolsheviks, they ended up in England. Kate was 10, not a penny to their name. So Alexei wrote his renowned memoirs, and I edited and helped him get them published. We've been together ever since. Kate became a real Englishwoman. She even took my surname, Davis. That was a necessary precaution, because we'd worked hard for years to make sure that the KGB never guessed whose daughter she truly was. It was important to her, because she knew that sooner or later, in spite of everything, she would get back to Russia again. Solitovnoci z Londýna. Ano, byla to Angličanka se vším všudy. Její vlast bylo Rusko. Tady se narodila a i zahynula. Parker chce, jako vždycky, vyvolat senzaci. Grivitsky Alexej Valerianovič. Šlechtic, přesvědčený monarchista. Generál poručík. Byl zástupcem velitele dobrovolnické armády. Bojoval s námi až do 20. roku. A on je vlastní papínek naší anglické reportérky Kate Davisové. Prověřovali jsme to všemi kanály. Ostatně přes vás taky. Zkoumali jsme to s lupou a stejně nám unikla. Buď nám unikla, nebo... Nebo? Jen mysli, Čigasové, mysli. Nebo možná pracovala pro tajnou službu Velké Británie. Jo. Kam to prcháš ze služby? Já nesu matce jídlo, soudruhu, nadporučíku. Přišeš. Každý den někam odbíráš. Nemáš ty nějakýho chlapa? Odpověz. Prosím tě. Hned teď, no tak? Víš, proč mě pozvali do Smolného? Kvůli té novinářce, co ti utekla ze sajtkáry. Generál Grivitsky. Slyšela jsi o něm?
Ano, soudruhu nadporučíku. Byl s mým otcem v občanské válce. Vidíš? A to je její táta. Té tvé Angličanky. Cože? Je to tak. Bílý emigrant, nepřítel. A já si říkám, že jestli nechcípla, taky někdo z místních musí živit ze soucitu. Neví, s kým má tu čest. A jestli to ví, tak je zrádce. Zrádce a vlasti zrádce. Víš, co ho čeká? Poprava. Káťo, kde jsi? Sonja. Even a smaller audience today. Everyone seems to have lost hope. And you, Sonja? Do you still have hope? I know we'll break this siege soon. Is that why you keep taking from Yura's ration? And what? Secretly add to your daughters? Are you seeing things? Yes, I punished Yura once, but... It's not just once, and you know it. I give Sima from mine too, almost all of it. Yes, but that's your choice. Yura has nothing to do with it. Yura will die anyway, and so will I. And you too, most likely. But Sima has a chance. And you. Who are you to say this to me? What can you do for Yura except lying to him? What? What are you talking about? I don't know what you promised him. Chuckles every day, or just a miracle. Sure, you meant well, but I can't do miracles. Neither can you. Dneska za lístky vůbec nic nedávali. Ale výměnou jsem sehnala aspoň tohle. S lidským masem. To ne. Dejte pokoj, Nastasio Andrejevno. S cibulí. Co za to dalo? Jenom náušnice. Toho prstenu mi bylo líto. Nazdar, Káťo. Führer macht sich große Sorgen um Leningrad, General. Deshalb hat mich zu Ihnen geschickt. Ja, die Russen klammern sich verzweifelt ans Leben. Ich meine, was sollten sie auch sonst tun? Sie haben die täglichen Lebensmittelrationen um weitere 100 Gramm herabgesetzt? Ja. Die Normen werden weiter herabgesetzt werden. Die See bedeckt sich mit Eis, sodass die Schifffahrt zur Höllenfahrt wird. Jetzt hoffen die Russen auf Eis. Was wollen die denn damit machen? Wollen die das essen? Sie wollen einen Weg. Einen Weg auf dem Eis. Aber festes Eis, das Lastwagen aushält, wird sich in 3 Wochen nicht gebildet haben. Sogar die Natur ist auf deutscher Seite. Das bedeutet? Das bedeutet natürlich, in 3 Wochen gibt es Leningrad nicht mehr. Hovoří Leningrad. Vyslechněte prosím nařízení státní komise pro potravinové dodávky a zásobování a Sovětu Leningradské fronty o snížení přídělů chleba, aby nedošlo k přerušení dodávek chleba vojáků na frontě a leningradským obyvatelům. Tímto se přijde vysvětlují o 20 gramů. Dost! Co to děláte? Ta kobila ještě žije! Vždyť je živá! Nechte toho! Nařízení komise pro potravinové dodávky a zásobování a Sovětu Leningradské fronty o snížení dělů chleba, aby nedošlo k přerušení dodávek chleba vojáků na frontě a leningradských obyvatelů, snižují se příděly o 25 gramů na 125 gramů chleba. Chcete konzervy? Jsou americký. Přímo z fronty.
A to jsi ty. To je moc dobře, že jsi tu. Všichni jsou v divadle. Mají nám říct, kdy nás odvezou. Jenže jak mám jet, co? Dokud jsem měla prsten, tak jsem měla naději. No, aby ne. 8 karátů. Zachraňuju tu tvoji Španělku a koho potom okrade? Ano, mě! Can't come to the door. To the wall. What? Ah! What are you doing? Effie. On top of everything else. Potraviny se vydávají ve skladech od 12:00 hodin. Lies. Nothing but lies. A daughter of a white guard general. Who do you spy for? Tell me! Spy, please. An operatic diva, a bunch of stagehands in a musical comedy theater? Now there's a gold mine of wartime intelligence. Then why be here at all? Because all my life I dreamt of coming back to Russia. I worked myself to the bone to get here. And it's just as much my Russia as it is yours. Napijeme se horký vody a zkusíme to na trhu znovu. So now you know precisely who I am. And if you feel you must, you can arrest me. The guys who declared you dead. They're looking for you again. And sooner or later, they'll come to me. Keep the food. Don't go back to Anastasia's. From now on, we don't know each other. You survive? Great. Do your best. And you as well? Anastasiu Andrejevnu, Káťa chtěla, abych předala... Káťa, to zůstane. Abych předala dopis, jestli se dostanu do Moskvy. Ale já se tam nedostanu. Posílají nás do Kazachstánu, ale vy máte mnohem víc možností. Phil Parker, Hotel Savoy, korespondent New York Times. Takže Američan a Káťa?
Prosila jsem za všechny, ale odvezou jen tvůrčí pracovníky. Ty jedeš se mnou? Odlétáme zítra. Neletím zítra. Odjíždím až pozítří. Zítra letí herci a... to je konec divadla. Víno? Most likely, I'll burn these pages. Just as we will burn all the books, furniture, and flooring to keep the stove going. The Nazis bombed the food warehouse. Now, the market sells the glasses of warehouse dirt. Topsoil, 100 rubles. Second meter down, 50 rubles. People believe the sugar and fat melted into the dirt. Add water to make tea. Quite filling and tasty, they tell me. Deutsches Lied. Dirigent ein Jude. Du batest um Urlaub, Walter. Was ist los? Nur etwas müde. Letzter Zeit sah man dich häufig betrunken. Hat man mich schon denunziert? Unter jedem Vorwand versuchst du nicht zu fliehen. Dir wird vieles verziehen, weil du mein Neffe bist, aber vor allen Dingen bist du immer noch mein Soldat. Ich dachte, Soldaten kämpfen gegen Soldaten.
Wir bombardieren schutzlose Zivilisten. Und vor allen Dingen bin ich immer noch dein General, Walter. Der mir befiehlt, auf jeden zu schießen, der die Stadt verlassen will. Macht natürlich Sinn. Je mehr Menschen in Leningrad sind, je weniger Kalorien bleiben pro Person. Das ist doch Hitlers Plan, oder? Wenn wir das sehen, was aus uns geworden ist, Onkel Wilhelm, dann ist Beethoven Russe oder Jude, aber kein Deutscher. Ich pfeife auf deinen Sentimentalismus. Du wirst dich jetzt auf der Hauptwache ausschlafen und morgen zur Mission ausfliegen. Ich werde persönlich prüfen, wie der Befehl ausgeführt wurde. Jsme domluveni, že mě tady vyzvednou. Anastasio Andrejevno, já mám prosbu. Kde byste se dostala do Moskvy? Zkaz pro Američana, hotel Savoy. Jak tohle víte? Pohádali jste se kvůli mně. Anastasio Andrejevno. Bylo to kvůli mně, viď? Kvůli nějakému prašivému prstenu. Tady. To je klíč od mojí skřínky se šperky. Vezměte si, kolik bude třeba. Já přece nic nepotřebuji. Ale já chci, abyste to přežili. Obě. Protože mě zbabile babizně se bude lehčeji umírat. Malinem s rodinou. Já už musím jít. Přežiješ to? Přísahaj mi. Přísahaj. A teď chvíli. Jako v dětství, pamatuješ? Když jsi byla ten tlustý, rozmazlený, malý frasek. A ne chlap v těchhle hnusných, vysokých botách. Obejmi mě. Měninko, Měninko. Malé tílko, ty špínko. Pojď sem, ty malinká. Palačinko. It's so strange. Nobody but you was supposed to get out. And now, Anastasia has left. We are living tomorrow, and you are the one who is staying. Wie ist die Stimmung, Walter? Sehr gut. Pozor, pozor. Hovoří Leningrad. Štáb místní protizdušné obrany vyhlašuje letecký poklad. Thank you.
zrušili letecký poplach. Míšo? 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 Takže skoro na celé jižní části jezera je už led. Ale tenhle ten úsek pořád nějak nechce zamrznout. Prostě nezamrzne. No možná nějak obejděte. Veďte cestu tudy nebo tudy, nebo já nevím. Já mám pro vás tento návrh. Co kdybychom našli 8-10 silných, mladých kluků, zkušených lyžařů, co by pěkně po svých celou tu cestu po ledu prošli? Osipové. Místo hledání cesty letadla. Napiš rozkaz. Sformovat dvě skupiny po 12 mužích. Tolik jsou Družďanové? 3 skupiny po 12 mladých lidech a neprodleně zahájit pěší přechod jezera. Máš na to jeden den. Málo. To nestihnem, jsou Družďanové. 3 skupiny. Musíš to stihnout. Are they still sleeping? I saved you something to eat. You've got to be strong today. It's your first ride on a plane. Isn't that great? Are you feeling all right today? Sonia? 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 Sonia, wake up. Sonia! Co? Co je? Mami! Nesmíte tu sedět dlouho. Běžte už. Za chvíli se nedonutíte vstát. Yes, Phil. I'm coming, Phil. Parker.
Daily Telegraph. You. You died in October. You died too, Konyev. No, only wounded. Katenko, Bože můj. Then all this time you were... Get in the car. There's a flight to Moscow. You are coming with me. Get in the car. My... No. There's a flight. You come with me. Yeah. This is fantastic. I can't believe it. My house. Stop the car. That's no time. You've missed it. Stop the car. Stop now. Kaťo! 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 Where are you going, Katya? I must get the children. What children, Katinka? You don't have children. Okay. We'll get the children. But not now. Later. Now we have to make the plane. It won't wait for us. No. You don't understand. The children are not a hallucination, Konya. Maybe you are. Nespletl ses? Prosím. Soudruhu komisaři, já jsem do ní byl trochu zamilovaný. González je Katerina Garcievna. Přesně. Ukázala mi i doklad. Je tam adresa. Dočasně bydlí u herečky od Zvyženské. Chtěl jsem ji přivést hned, ale nechtěla kvůli nějakým dětem. Můžeš jít. Kdyby bylo třeba, já tam zaletím. Co? Kam? Do Leningradu. Musíme ji rychle odvést, je už úplně vyčerpaná. Ne, jen díky, Kornějeve. Díky, že jsi mi to ohlásil. Ha, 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 ha.
If a person has nothing to eat except a tiny piece of bread, he suffers severely at first. But after a while, the pain becomes dull and turns into a listless indifference. Suddenly, you find yourself surrounded by obstacles you can't overcome. The stairs are too stiff to climb, the shelf too high to reach, too far to bend down to draw the water from a hole in the ice. All you want to do is lie down. In Leningrad, when people say of someone, he lay down or she lay down, it means it's the end. Moučné lepidlo, ale staré. Šach. Juro, ty jsi se rozhodl, že umřeš? Kornijev pro nás nepřijel. Nejspíš letadlo sestřelili. Pořád je sestřelují. It's my fault. Why? I gave Kornijev the wrong address. Anastasia is downstairs. Falešná stopa! Cože? Vůbec nikdo tu není. Zbytečně jsme vylomili dveře. To není falešná stopa. To není falešná stopa. Já chci o té herečce vědět všechno. Rozumíte mi? Všechno. Od narození. Kde jí chtěli, kde se narodila. Všechno. Nina taky nepřišla. Nejspíš už umřela. Jinak by totiž přišla. Když tady zůstaneme a necháme otevřená kamna, tak se udusíme. Prý je to moc příjemné. Člověku se začne něco zdát. Jura má asi pravdu. Je čas, abychom taky umřeli. Jen je škoda, že po nás zbudou lístky. Někde za ně musí něco dávat. Matt. Soudruzi, ukažte doklady. Doklady, jinak vás nepustí. Doklady, Saše? Aha, tak dobře, můžeš jít dál. Tak, klid, nemůžu vás pustit. Nejde to. Pojede 10 nákladňáků. Prvních 5 poveze náklad nábojů. V ostatních 5 ti, které je třeba co nejdřív evakuovat. A rodiny členů ladožského oddílu. Chceme se jim tak odvděčit. Kolik jich je? Major Tolkunov zemřel. Ze 36 lidí jich došlo 8. Doprovodí svoje rodiny. Pak pojedou zpátky s potravinami. Zdravíčko. Tak co? Něco jsem zjistil. Ta Vozdvižinská měla služebnou. Nedávno umřela. Jmenovala se Cvětková Valentina. Měla dceru Ninu, milicionářku. Je v oddíle kapitána Omelčenka. Účastnila se pátrání po Angličance. Nerozumím, s kým chcete spojit? Čemu nerozumíte? S Moskvou, s redakcí Novin Pravda, zpravodaj Kornijev. Můžu spojovat jen voják. Dělejte, já mám rozkaz.
She's 20 minutes late. She'll be here, Sima. She'll come. First, we'll drive a knife. Will it be really slow? Depends on how much bombing. And then they'll put us in an orphanage. Don't worry about that now, Sima. Let's just get ourselves out of here. Kapitán! Dovolte mi odejít. Neslyšel jsi? Teď je nástup! Musím jít pro rodinu. Pro jakou rodinu? Ty jsi je nepřivedla. Mám to jen kousek. Jak si to představuješ, Světkovová? Za chvíli bude mluvit Štanov. Oddíle! Nástup! We've got to leave today. Get up. We can't wait for Nina any longer. We're going. Just a little rest. No, Sima, we can't rest. We must leave. Here, lean on here. Sima, get up. Get up, Sima. That's an order. We must leave. The suitcase. Forget the damn suitcase. Let's go. Let's head to the table. I have another idea. Here, lean on. Let me prop your legs under you. Over my shoulder. And one, two, three. Parker? Konyev. You're alive. You look the worse for wear. I hear you're leaving us. This war can speak for itself. It doesn't need me anymore. Maybe one more assignment. I got word from Leningrad. The road of life is opened. First transport's tomorrow. I can't even get out of this hotel. Nobody will give me papers to leave Moscow. You need to be there. Konev! To je on. Konev! Omelčenko je u sebe? Není, pane plukovník. A Cvětkovová? Cvětkovová? No, tu nám přece sebrali. A kdo ji sebral? No, přece, jak já to mám vědět? Až přijde soudruh kapitán, tak se ho... Here, come over here and rest for a moment before we go. Did I hurt you? Is your head all right? You told my mother she was killing me to save Sima. You knew about that. She had no choice, as you don't have one now. So, if you want to be kind, be like our mother. Take Sima, put her on the sled. No, I won't leave you here, I can't. What can you do? Carry me down for floors? Yes. I'm staying, too. I'm staying. No, you are not staying. No one is staying. I promised you everything will be all right, and it will. Please, help Sima. And me, take me back to the kitchen, by the stove. Nino! Vezmi moji Dašku. Odvez ji odsud, prosím. A dej ji do domova. Řekni, že matka cestou umřela. Cože? Zina umřela. Včera v noci.
dělila se s Dašou o svůj příděl. Tak vezmeš ji. Tak pojď, Daša. Rychle. I vy prochodíte. Vaše dokumenty. Tyhle pustte. No tak. No tak běž, Dašo. Brzy se uvidíme. Tak pojď. Tati! Olčičko. Tati! Buď statečná, brzy se uvidíme. Pojedeš s tetou Ninou. Tak se drž. Otevřít formy! Pojďte, rychle! Rychle! Dělejte rychle! Honem, slyšíte? Zdravotníci, rychle! Rychle! Naložte ho a odvezte! Pohyb! Tak jděte sebou! Kde teď můžou být? Musíme je dohnat. Tak je doženem. To zastavíme kolonu na ledě a budeme je všechny prověřovat? Nebo zítra se dostane na anglickou ambasádu a frnkne ze země. No tak nám frnkne. Němci jsou u Moskvy a Leningradu. Němci jsou všude. Ale my máme vlastní nepřátele. Co se dá dělat? Tak nám frnkla, omluvte mě. Jo, ještě. Dobrý. Vím šáhněte. Další rozhodnete. Rychle rozhodnete. Pospěšte si, nemáme moc času. Úplně pomoc. Na tři, raz, dva, tři.
I'll talk to Parker and we'll be waiting here when you get back. When who gets back? You and Yura. You'll go back to Leningrad for him and pick him up. God. The reward was to escort my family. I have to get back to my precinct. They won't let me out again. Then just send Yura? Impossible. The waiting list to get out. Yura is not special enough even to get on it. There must be some way. Go, Kat. Go. And don't worry about Yura. He'll be with me. Some meat, bread, medicine. We even dug up a bottle of whiskey. Thank you. Kate. It's time. Go. Go, Kat. Světkovová! Neusnula jsi? Nepotřebuješ polštář? Už jdu, soudruhu kapitáne! Vojáci, rychle dokončete nakládání! As soon as we get this thing fired up, we're out of here. You know that a place to prepare mission will tell them. It took so long to get our papers together, nothing happened. Come on, let's go. Don't pay attention, will you? Try it again. Okay, Finley, come on, let's get out of here. Seema, Phil is a very good man. And we are going to Moscow with him. And you are going back with Svetkova. To Yura. Phil, where's she going? Mira! Wait! Stop! Where the hell is she going? Mira, hold on, please! Please stop! Zastav! I stayed after the war and went to ballet school. Now I'm prima at the local dance theater. It's not lame, but it is beautiful. Prima. Excellent. Simo. Simo. Ahoj. Zastavil jsem se u Anastasie. Vy jste nemohli čekat. Hello. You must be Phil Parker. Parker. I'm Yura Krasko. Tak nepůjdeme si dát sklenku na jejich památku? Tak pojďte. Asi si to nepamatujete, ve 41. jste mi poslal lahev whisky. Jo, od té doby jsem si začal zvykat na dobré věci. Nastupte si. To je moje auto.
Here. And here. V českém znění Andrea Elsnerová, Jiří Hromada, Libor Terš, Filip Švarc, Pavel Šrom, Milan Slepička, Tomáš Juřička, Petr Gelnar, Pavel Tesař, Vojtěch Hájek, Tomáš Borůvka, Bohuslav Kalva, Petra Jindrová, Hana Talpová, Kateřina Petrová, Zdeňka Petrová, Jan Rimbala a další. Překlad Veronika Sisalová. Dialogy Janka Unruhová. Produkce Evelina Vrbová. Režie Alice Hurychová. Pro Magic Box vyrobila LS Productions dubbing v roce 2009. Тебя просил я в это свидание, мечтал о встрече, как всегда. Ты улыбнулась, слегка смутившись, сказала да, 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 да. С утра побрился и галстук новый, с горошком синим я одел. Купил три астры, четыре ровно, я прилетел. Я ходил, и я ходила, я так ждал, и я ждала, я был зол, и я сердилась, я ушел, и я ушла. Мы оба были, я у аптеки, а я в кино искала вас. Так значит завтра на том же месте, в тот же час. Значит, завтра на том же месте, в тот же час.